První třída C2. Super kamarád, ale... Jaký špatný rok, Silu? Já nevím, říkal jsem 3000 a ten zbytek. No, dejme tomu. Líbí? Jako jde to. Dáme si oslavný tanec. Tohle zahoď. Hulala, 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 hulala. Co mi děje, kdo to nepochopí? Kdysi dávno byli lidé smíření s koncem světa. 20.12.2012. Obyvatelé daleké Arábie se snažili nalézt pomoc u svého Aláha. Východní Asie se ponořila do hluboké meditace. Indiáni uskutečňovali své tradiční rituální tance kolem ohně. A jiní si chtěli na konci svého života trochu přilepšit a tak se vrhli na banku. Čtvrteční večer však patřil studentům Rakovnického gymnázia, kteří propařili a propili celou dlouhou noc. Ráno však přišli do školy všichni s kocovinou a hned v první hodinu měli pana profesora Antonína Mrvíka. Let's go. Let's